Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tam máme další video a vy mě nevidíte, protože tady mám tabulku. A dneska jsem tady s Petitem, je super. Čuš. A on není super, ale to je jedno. A máme tady Fleet Facility, jak jste si mohli všimnout. Fleet Facility mě baví a Peťa to neumí, takže myslím, že to bude sranda. A kolik máš procent? Já mám 31. Kolik máš procent? Chvilinku, 29. Já mám 31, kámo, tak tohle bude kdo z koho, hej. Dobře, protože se bojím, že to budu já, protože mám víc, ale já nechci být beast. Já chci tuhle. Ne, kámo, tohle nejlepší, opravdu, tohle je nejlepší. Kámo, ty křídla si radši sundej, oni jsou fakt na, nebo až potom videu, ale fakt oni jsou na nic, protože potom se nemůžeš schovávat. Jaký počítač? Jo, tohle. Ty lidi, mám nový skin, jak se můžete všimnout, mě jako víc lákal si dělat tohle, protože on je takový lepší. Nebo aspoň jako... Já doufám, že to video budu líp slyšet. Kámo, jo, já nejsem. A ty taky ne. Tak to víš. No, protože já tě tam vidím. Jako by tam nahoře, a kdo není... Je tady počítač. Jdu hledat počítač. Co tím nemám? Jo, povíde. Já mám. Dobrý, tak to podělej a já půjdu za tebou. Podělal? Kámo. Nepodělej to. Tak pojď sem. A já to zase, jo? Co děláš? Nic. Proč takhle to, víš co? Kámo, nech toho! Co? Není to nějaký chill video, jako a zatím žádný beast a Peťovi to nějak svině. No, tak tohle je docela chill. Tak tohle je chill, máme první počítač a mluv nahlas. Já se snažím, ale to přítele. Kolik je tvý sestře? 16. Jo, tak to chápem. Zná mě? Z YouTube? No, to určitě ne. Kdo by těch to znát? Kámo, ne, ona to lívla, to je takový... Já nemám rád lidi, co to lívujou. Ale udělal... Vyhrál jsme. Kámo, mám level 6, ty máš level 1. Já mám 24, kámo! Slušně, proč mám 24? Ty máš 31. No. Kámo, pojď tuhle mapu! Paťo, pojď tuhle mapu! Tuhle. To nemám rád. To je lepší. To je v tom domě? Jo. Já taky ne. No, Paťo, prosím, ale to je lepší, opravdu. Tam máš víc domů a mě to víc baví, protože tam je víc natrolování. Já doufám, že budu zase mluvit jako... Budu mluvit... Nahlas. Airpodů. Já nechápu, jak to, že máš prostě Air. Já nechápu, jak můžeš mít Airpody na iPhone X, který stojí třeba 900 nebo 1000. Já mám X-ko, já mám stáčko. No tak ale i tak. Ty 15 000 na iPhone, to je lepší. To bys musel být iPhone, jak? A to ty nejseš. No já totiž, co seš? Já si zrandu. Kámo, cože? To už, to není normální. Ne, nejsem. Jak jsi to dělal? Nejseš. Co ti říká, hele, mám počítač. Já doufám, že... Já mám taky počítač, kámo, mám taky už. Já doufám, že to nepodělám. Nechceš mi přijít na pomoc? Ne, já bych... Jo, vidím tě, že Real Red Mix je beast, teda není beast. Cože? Ne, protože vpravo nahoře no? Máš takovýto 9 ty levely
A tam je Real Remix, prčíky super, nějaký Ada. Jo, a že nějaký týpek, co není vidět. Který má level 3, takže to asi nebude úplně nejlepší hráč. Tam je někdo, kdo má level 9. A já mám level 6. To je menší rozdíl, to je takový malý rozdíl. Jasně, jo. Lidi, když se podíváte na moje, lidi, asi třetí video to je, nebo čtvrtý, tak tam jsem točil Flee the Facility a absolutně mi to nešlo. A teď se podívejte na to video a jak mi to jde, já to skoro nejvíc, já to skoro, já to prostě nepodělávám a prostě. Ne, podělá to vždycky, když hrajeme rozehrývačku, tak vždycky. Ne, to prostě snažím, takže to je. Ne, tak to to mám postaral, ne? Mám to, mám počítač, kámo. A ty taky, že jo? Já taky. Teď jsem udělal jeden, no. Lol, tak kámo, to už jenom dva, tak to je easy. Kámo, já jsem jednou chcípl, úplně nevím jak, úplně normálně to. Ty jsi byl v těch 100 dole, nebo co? Já nebyl v těch 100 dole, ne. Já nejsem v těch 100 dole. Já nekámo píst. Fakt? Jo. To se nemáš. Ještě to dole bílý. No, já mám počítač s holkou. Kde seš? V tom domu? No, v takovém. Rezavém takovém domu. V takovém tom šedým, hnědým. Je to všude nábytek rozházený. Jo, no tak to je všude, kámo. Já jsem posral počítač. Jo, teď jsem poslyšela. Já jsem to kámo. Já jsem na střeše takového domu, který má hnědou střechu. Jo, ty jsi tam, no, tak jdu za tebou. Doufám, že nepotkám místa. On kámo jde za mnou? To by bylo hodně špatný. Jako, no, jo, dobré. To je blíž, kámo. To je blíž, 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 blíž. To je blíž, to je blíž. Kde? Já dobře, chytila jednu holku. Tak to je tam, kde jsme byli my? Dělej, kámo, možná říká blízko, dobrý. Tak, a jdu za tebou. Ty jsi u mě? Já, skoro. Akorát nevím. Jo, to už to hacknu? Jo. No, tak to je ono. Už to hacknu, ty. Kamu, mě blízko, mě blízko. Já uteču. Dobr, kámo, teď byl u mě, kámo, já tam úplně viděl to světlo. Lidi viděli, že to jak byl u mě. Peťo, ne, ty jdeš za mnou. Ne, ne, kámo, on tu je. On tu je. On jde za mnou, on jde za mnou. Tady nějaký trezor, nebo co to je? Lidi, jaký trezor? Jo, to jsou dveře. Nekam, on nemá, on nemá. Fakt? Jo. A táhne si mě jako pejsek na procházce. Pejsek na procházce? Jsem v tý 100 dole, jsem ve 100 dole, jo. Kámo, tak já ti jdu pomoct, no. Ale já to nedělám, kámo, on má třetí level, on je docela dobrý, já se bojím toho, že mě chytí. No ale proč mi to... To není 100 dole, tyvo! Víš o tom, že tohle není 100 dole? Tohle opravdu ne. OK, no tak to je nějaký dobrý. Dobrý, unikl jsem. Tak unikl. What the fuck? Kámo, on to zase lívnul. Ty, to není normální tohle. Ano. 200 XP ček mám. Já mám 50 XP a mám level pořád jedna. Mám level 20, teda mám na 27. Na bísta. Já 22. Ještě dáme další. Kámo, já natačím teprv... Já už bych chtěl být beast. Teprv, kámo, 9 minut, chápeš? A to jsme tady dali už dvě hry. To je jaký divný tohle. Já bych dal moji oblíbenou mapu. To je taky moje oblíbená, to je úplně nejlepší, no. Jako vždycky. Tohle je takový chill video, tady není žádná akce. To je každou Flee the Facility zatím byla vždycky nějaká akce. Co se stalo? Lidi, mě se nějak odpojila hra a Petík je beast a máme moji oblíbenou mapu a já se bojím, že on bude dobrý. Takže... No, protože tohle má ten beast. Já mu ty nekoukáš na moje videa. Aby se viděl. Ty to má v první osobě. Mám počítač, kámo. A můžeš se skládat? Ne. A vidí to, když to posereš? Jo.
Jak se ptá úplně na všechno, ne? To je pustý. Kámo, tak tohle mě bude bavit, tahle hra, protože já tě budu trolit. No to se uvidí, tohle. Tak se je tu nikdo. Halo. Já tu zatím... Jo, vidím. U Fishy, že to nejsem já jsem úplně lek, že to zabili já, kámo, teď. Já. Máš ho? Nikoho, nevím, kam bys vyzal. No asi, on asi udek, víš, to se takhle dělá. Jako. Když je tady honí týpek s kladivem, tak asi nemáš úplně moc šanci jako na útěk, nebo jako... Asi se nenecháš majznout kladivem po hlavě. Nebo že tady někdo troluje, nebo... Ha. Mám to takže. Lidi vydá spíky facility, se vám strašně líbí. A líbí. Ale líbí. Kdo by to sledoval? 24 lidí mě sleduje Batama. Já mám zrovna otevírám dveře, děláš si ze mě srandu. To se může stát, kámo, jenom mně. To se může stát jenom mně? Pořád? Ne, tady. Ne, ne kámo, to nedáš, to už nestíháš. Nevím. Ne, do prčic, ty vole. Kde seš? Kde seš? Kde seš? Ne, to nějaký jiný. Haha, utek jsem, dobrý. Kámo, já jsem se teď úplně zastavilo se mi srdce, kámo. Ty se zastavilo srdce, kámo. Jasně, doufám, že v tom videu budu slyšet, protože mám bikráka a už nevím, co by mělo být cíl. Určitě budeš slyšet, kámo. Hej, počítač. Hledám počítač. Já to nemůžu hackovat, dobrý. Tohle bude poslední hra. Dneska to bude krátký video. No a dáme ještě jednu. No to teda ne. Já to nikoho nemůžu najít, ale vůbec nikoho. Ještě si nikoho ani jdou do mrazáku, chápeš? No, tebe málem. Do prčic. Jo, nikoho jsem našel. A dáš ho do mrazáku. Otevři ty dveře. A dám ho do mrazáčku, bude pokopit v chlátku. Tak ještě jednu to pokazil. Já ještě jdu si pro tebe. To jsem já nebyl. Open the door. Dobrý kámo, utek jsem ti. To si děláš, kámo, ne, prosím, Petře. Kámo, ne, prosím. Prosím, Peťo, ne. Peťo, ne, prosím. Prosím, Peťo. Dám ti cokoliv chceš. Jo, nestíhaš. Dobrý, utek jsem, kámo, utek jsem. Zde, ty krásný, tak několikrát už. Ano. Nic. Kámo. Otevřeli se dveře? Ano. Ale já. Ano, otevřeli. Kámo, děláš si stranu, já se bugnul ve zdi. Kámo, ne, ale tak to není normální. Kámo, to si děláš, ale... On je... Petře, prosím, nech mě tě volá, ale tak to není fér tohle. Kde jsem? Kámo, kde jsem teď byl? Já jsem tam seknul, co to bylo? Já tady někdo troluje. To víš, to naštve. Peťo, jenom ti řeknu jednu zprávu, jo? Zdravím.
Drám. Ne. K jakýmu vchodu? Nevím. Nechám ho utéct. Real Redmi Esteri. Ej! Dobře, já! A mimochodem už mám skoro level 7. Jo, ale lidi, ještě si tady otevřeme nějakou bedničku. Mám 257, takže si můžeme otevřít dvě bedničky. Takže než tohle, video skončí, tak si tady otevřeme dvě bedničky z tohohle, jo. Jdem na to. Kámo, tohle je dobrý kladivo, tohle se mi líbí. A ještě otevřeme jedno z tohohle, jo. Jdem na to, lidi. Ať mi padne něco dobrýho. Magenta. No tak to není moc dobrý, ale já si to nasadím. Co jsou ty bedny? To máš to, tak já si tady dám tohle kladivo, kámo, to se mi hodně líbí. A tady si dám tohle. Ej. Já mám to špatný beast. Dobrý, lidi, tak tohle by asi mohlo stačit zatím. Myslím, že máme momentálně z tohohle videa 16 minut, což je docela dost. Pokud se vám někdo líbilo, nezapomeňte tady zamrdat like. A pro Peťu je super, zamrdejte 80 lajků. To nedáte, dejte tady. Peťo, kolik tady mají dát lidi lajků? Já bych dal tak 20. No tak to nedaj. No tak 13. No tak to tak. Dejte tady 5 lajků. Ne, 13 už máš u videa tvého nejhejtovanější. To je jedno, čau lidi.